dramatická dílna začíná. Dobrý den, já se jmenuji Irena Iškěvová a pracuji v projektu Klub Art 13 Spolu v umění. Vedu zde výtvarný ateliér. A dnes bych vám chtěla představit Táňu. Táňu, na co se můžeme těšit v dramatických dílnách? Dobrý den, určitě se můžeme těšit na zajímavé divadelní hry, cvičení, které rozvíjí fantazii, paměť, pozornost a pohyb a tak dále. Hlavně budeme připravovat divadelní inscenaci. To zní velice zajímavé. No. A na co se můžeme těšit ve tvarné dílně? Ve výtvarné dílně se můžeme těšit na různorodé grafické a výtvarné techniky a taky na tradiční a netradiční malířské techniky. Projdeme si různé staré i současné postupy tisku a vyzkoušíme si akvarel, malbu suchým pastelem, kvašem, temperou. Prostřídají se různí lektoři. Některé dílny povedu já, některé dílny povede malíř Laco Garaj. Táňo, já jsem slyšela, že jsi cizinka. Odkud pocházíš? Mohla bys nám něco o sobě říct? Jo, pocházím z Běloruska, přesně z Minsku. Studovala jsem tam divadelní režie a moc se těším, ať začnu pracovat tady. Já jsem taky trošku cizinka, ale jenom trošku, protože můj táta je z Bulharska a Bulharsko mám moc ráda a cestování a moje máma je z Česka. Já jsem studovala v Ostravě výtvarný obor, taky trošku knižní a obalový design a mám ráda různé knižní techniky a ráda cestuju. Irena! Ano, Tatiano. Víš, teď je taková situace s tím koronavírusem. Tak jak budeme navštěvovat lekci? Táňo, během pandémie jsou dílny otevřené, jak dramaťák, tak výtvarná dílna. Fungujeme sice omezeně, ale fungujeme, protože výtvarné dílny i dramaťák může být otevřený do počtu 6 lidí. Takže to my zatím splňujeme. A Táně, taky jsem si říkala, že bychom mohli během koronaviru fungovat trošku online a mohli bychom vytvářet různá videa, třeba záznamy, lekce, jak výtvarné, tak dramatické, a pak bychom ty videa mohli sdílet na YouTube, protože Klub Art 13 Spolu v umění má YouTube kanál. Taky bychom mohli konzultovat se svými kamarády, klienty, s mentálním a duševním znevýhodněním přes Messenger, WhatsApp, Skype, posílat si maily, protože naši klienti ovládají různé technologie. Co si o tom myslíš, Táňo? To zní dobře a moc se těším. Já se taky těším. Výtvarný ateliér pokračuje.
Thank you.